Zdravím všechny čtenáře Sportbizu. Rozhodli jsme se z vás udělat také diváky a dnes spouštíme nový projekt v rámci Sportbizu, který nazýváme Sportbiz TV. Uvidíte rozhovory se zajímavými lidmi z českého sportovního biznesu. Tím prvním je marketingový ředitel klubu Piráti Chomutov David Dimda. Davide, možná na začátek, jak je to vlastně se sportem v Chomutově? Jak je to těžký tady nabízet sport? Co? Tak to Chomutov není nějak dramaticky velké město, takže samozřejmě ta konkurence tady asi není taková jako třeba v Praze. Donedávna naší největší konkurencí byl basket, který hrál vlastně nejvyšší soutěž, ale letos nesehnal dostatek finančních prostředků, takže se do soutěže nepřihlásil, tak tím nám asi odpadla největší konkurence. Velmi dobře na tom je tady florbal, to jsou prostě lidi mladí, akční, aktivní, takže tam se máme trochu na pozoru, ale jinak asi aniž bych nám chtěl nějak fandit, tak jsme jednoznačně sportem číslo 1. A sport číslo 2 dneska v Chomutově? Sport číslo 2 dneska v Chomutově už asi podle mého názoru je florbal, protože... I divácky. I divácky si myslím, no. Protože fotbal, ač tady má určitě větší tradici, tak momentálně se mu neúplně dobře daří a působí až ve 3. lize a tu diváckou přízeň zkrátka nemá. Takže nový stadion nefunguje? Nový stadion zatím z tohohle pohledu nefunguje. Dneska v Chomutově hokej je sport číslo 1. Kolik chodí lidí na hokej dlouhodobě? Jaká je ta tendence? Tak v Chomutově vlastně od postavení nové arény. To bylo v roce? To bylo 3 roky nazpátek, respektive postavená, už je o nějaký rok samozřejmě dřív, ale dokončená, spuštěný provoz. Tak 3 roky nazpátek, respektive 3. sezónu, teď hokejový klub hraje v Nový hale. A tak tu halu se nám daří poměrně dobře plnit. My si pohybujeme někde kolem 80-85% kapacity té arény, takže v tomhle pohledu se nám určitě daří ty diváky do toho hlediště získat. To je v absolutních číslech kolik? 5000? Tak tady je stadion pro 5200 diváků zhruba, takže my se pohybujeme někde na číslech 4500, 4600 plus minus. Plus minus záleží na tom, jaká část té sezóny zrovna probíhá. Loni vlastně jsme hráli až do baráže, takže ten průměr v sezóně byl někde kolem 4300 diváků a v baráži asi 4600 lidí, takže plus minus asi takovýhle čísla. Dá se kvantifikovat nějak takové to základní fanouškovské jádro, kteří prostě chodí dlouhodobě co studují? Tak v podstatě s přesunem tady do nové arény, tak možná odpadla část diváků, pro který zkrátka hokej byl pivo, párek a trošku se vykřičet na rozhodčí a na soupeře, často i na domácí hráče. To si myslím, že odpadlo. Přibyla úplně nová skupina rodin s dětma, to je naše vlastně taková hlavní cílovka, takže těch přibylo výrazně a z těch se dneska rekrutuje vlastně největší část toho chomutovského publika. Dá se říct, jaká část toho publika je přímo z Chomutova, jaká část je třeba z nějakého spádového regionu Chomutova? Tak úplnou přesnou analýzu zatím nemáme. Každopádně my jsme tu dlouhý roky bojovali s tím, že lidi na rozhraní Chomutova a Litvínova, řekněme, tak samozřejmě dlouhý roky jezdili do Litvínova na hokej, protože tam ta extraligová tradice je o něco samozřejmě delší a bohatší. Takže část lidí určitě zůstala jako věrná Litvínovu, ale zase část toho publika, řekněme možná polovinu těch diváků jsme jim dokázali znova sebrat a díky o něco většímu komfortu tady u nás si myslím, že jezdí do Chomutova, ale určitě tu primární a převážnou část publika tvoří lidi přímo z Chomutova. Davide, ty jsi zmiňoval, že nová hala znamenala trošku změnu na straně té fanouškovské báze, že chodí i trošku jiní fanoušci. Jak ta změna byla náročná? Bylo to spíš samovolný, že viděli nový stadion, nové zázemí, nebo jste tomu nějak šli naproti marketingové a řekli jste si, tohle je dobrá příležitost přilákat nový fanoušky a
třeba se zbavit těch problematických. Určitě tomu jako z velké části přispěl komfort té nové arény, to bez pochyby. V podstatě, že dneska, když sem přijdeš, tak je tu teplo, je tu bezpečno, to je třeba jedna z věcí, na kterou my jsme jako dbali od samého začátku, aby ty rodiny s dětma od začátku viděli, že tady je bezpečno, že děti se tu můžou pohybovat sami po stadionu, že jim tu nic nehrozí, že tu nejsou žádný rvačky fanoušků, nějaká zběsilá pyrotechnika a podobně. Takže to byl třeba jeden z hlavních bodů, na který jsme kladli cíl. No a samozřejmě, co se týká jako toho marketingového pohledu, tak s tou změnou značky, tak náš marketing cílil primárně na děti a na jejich rodiče, takže to si myslím, že šlo ruku v ruce a výsledek se určitě během těch 3 let dostavuje, je vidět, těch dětských diváků je tady obrovská spousta a samozřejmě v momentě, kdy jsou tu dětský diváci, tak jsou tu i jejich rodiče a pro nás je to jenom dobře. Můžeš nějak odhadnout podíl těch dětských diváků nebo... Tak já myslím, že momentálně jsme zhruba asi v takové rovině, že polovina fanoušků určitě vychází z té cílovky rodina s dětma. Je přítomnost dětí na zápasech vidět nejenom tím, že to jsou děti, ale vizuálně ty děti mají na sobě merchandising? Jo, to je určitě hlavní rozdíl mezi tou skupinou fanoušků, která třeba ještě s náma přešla z toho původního stadionu a tou novou skupinou dětí a rodičů, která je tady, protože samozřejmě ty původní diváci, pro ně hokej pořád je to hlavní, proč sem na ten stadion přijdou, takže jsou spíš takový konzervativnější, vezmou si třeba šálu s logem, to určitě, někteří dres, ale samozřejmě u toho dětského publika, tak tam ten merchandising jako funguje takřka na 100%, možná na 120%, že ty děti nemají jeden dres, ale 2, střídají je a podobně, takže tam u nich samozřejmě jakoby se nám to daří aplikovat úplně na 100%. Výborně. Davide, kdyby si měl říct, v jaké fázi, řekněme, jaké fázi marketingové jsou dneska Piráti, tak máte něco za sebou, jaká je vaše strategie dneska, kam chcete směřovat, co je cílem chomutovského marketingu? Tak v podstatě my se držíme nějaký strategické linky, kterou jsme si dali už pár let nazpátek, možná už dávno ještě před tím, než se otevřel tenhle stadion, tak jsme to v hlavách měli. Držíme se nějakého postupu, jsme možná tak o 1 rok napřed. Mysleli jsme si, že zhruba 1 rok nám zabere jakási vysvětlovací kampaň toho, proč vůbec se hokejový klub má přejmenovat, proč to mají být zrovna Piráti, protože ta změna vlastně na tom českém sportovním poli byla trochu netradiční, protože Piráti jako kulturně nemají jako s evropským, s českým pojetím sportu asi jako pramálo společného, takže tam jsme čekali, že ta práce bude trochu složitější, vysvětlit těm divákům, proč to vlastně děláme. Ale možná jsme to udělali tak dobře, nebo jsme to měli tak dobře připravený, nebo zkrátka to šlo samo, že jsme v tomhle o něco napřed. Nestráceli jsme tím moc času, lidi to vzali poměrně pozitivně a velmi dobře se s tím stotožnili, takže teď jsme zhruba v té cestě, kdy máme za sebou vizuál, to znamená všichni vědí, kdo jsou Piráti, ve městě je to vizuálně dobře známá značka, teď nás čeká zhruba 2letý období naučit všechny naše zaměstnance, firmy, které s námi spolupracují a přijdou do styku s fanouškem, aby se tvářili jednotně, aby ctili naší kulturu firemní, řekněme. To je druhá část. No a samozřejmě nastává teď určitý období, kdy se chceme aktivovat výrazně mimo stadion, takže to je teď hlavní úkol náš. Aktivace mimo stadion, můžeš to nějak rozvést? Ty aktivaci mimo stadion rozumějí třeba tak, že bychom rádi oslovili tu cílovou skupinu dětí i mimo stadion nehokejově, to znamená nabízí se nějaký cukrárny, kavárny v moderním střihu s pirátskou značkou, možná s značkou našeho maskota, něco v tomhle duchu. Častým problémem v českém klubovém sportu jsou, pokud se bavíme o marketingu, omezené rozpočty a malý prostor pro marketingová oddělení, pokud vůbec jsou oddělení, dělat nějaký rozvoj projekty. Většinou je to nějaká, co nazýváme marketingovou údržbou. Jaká je situace v Chomutově? Jak moc máš třeba volnou ruku dělat právě ten rozvoj?
Tak musím se přiznat, že ani v Chomutově to nestojí tak, že by existoval nějaký budget peněz na rok, na 2, na 5, se kterými jsme přesně věděli, že můžeme pracovat a počítat a drželi se ho. Funguje to trochu jinak, nebo možná tak, jak prostě je v Čechách zvykem, ale v Chomutově o to líp, že pokud jdeme ven s nějakým dobrým projektem, tak jsem v Chomutově vždycky měl podporu i finanční, takže z tohle pohledu musím říct, že v Chomutově jsou tomu majitelé a to nejvyšší vedení klubu naklonění. Ale určitě já bych si dovedl představit trošku jiný způsob toho financování, ale prostě respektuju to, že je to taková tradice tady u nás a že prostě spíš se to řeší tak, že pokud ty peníze o nich víme, že zbývají, tak je tam umíme použít a pokud je to super projekt, tak na něj umíme najít i peníze na úkor něčeho jiného, co třeba mělo dostat přednost, ale dostane to třeba projekt na poli marketingu, takže to tady funguje zhruba takhle. Dobře, takže můžeme odhadnout nějaký roční rozpočet tvého oddělení, nebo když v úhrnu těch projektů, co děláš? Tak můžeme to odhadnout asi v nějakém jako procentuálním pojetí celkového rozpočtu, tak když vezmeme, že rozpočet Chomutova v extralize je zhruba 100 milionů korun, tak se pohybujeme v jednotkách procentního bodu, takže v jednotkách procent. Určitě v té první fázi, když jsme měnili značku, tak samozřejmě jsme se blížili i třeba 10%, ale samozřejmě s tím, jak ta značka najela, tak ty investice trošičku se stáhly a teď se bavíme o nějakých jednotkách procent toho rozpočtu. Dobře. Byl nějaký marketingový projekt, který si chtěl rozjet, který si chtěl uvést do praxe a nedostal si zelenou? Tak to budu přemýšlet chvíli. Máš něco v šuplíku? A v šuplíku toho mám spoustu a musím se přiznat, že se mi asi nestalo, že by k tomu nebyla úplně zelená. Spíš to brzdí nějaký časový nároky, někdy to brzdím já sám. Prostě týdenní práce, týdenní jako agendy spojený s marketingem jako takovým, nebo obecně s určitou organizací uvnitř toho klubu, tak samozřejmě jsou jako větší, než se třeba na první pohled zdá, tak ne vždy to funguje tak, že bych se mohl v průběhu celý dní věnovat jenom jakoby čistě marketingové práci, takže s tím je to spojený. Ale pár větších projektů máme připravených a i mají zelenou a stojí to, nebo jde to pomaleji, než bychom chtěli, jenom proto, že nemáme dostatečné kapacity, třeba personální. Jak velký je dneska marketingový tým Pirátů, nebo kolik lidí můžeš využít? Ne moc, ale oproti minulým letům ani nemálo. Byly roky, kdy jsem to víceméně dělal celý jenom sám. A dneska řekněme, že ten tým se mnou tvoří ještě další 3 lidi, takže jsme dohromady 4. A s tím, že využíváme samozřejmě, co se týká třeba nějakých věcí okolo PR a komunikace ven, tak ještě využíváme určitých externistů, který nejsou zaměstnaní na plný úvazek a využíváme nějaký další externí dodavatele některých věcí, ale na full time tu pracují se mnou ještě 3 lidi. Můžeš představit jejich role, jak to máte rozdělení, za co každý z těch lidí odpovídá? Jo, tak v podstatě jeden z nich má na starosti takovou marketingovou pomoc přímo mě a kompletní ticketing, což spadá jakoby taky do naší práce. Druhý člověk, to je zase člověk přes PR, plní všechny komunikační kanály, řekněme, a dohlíží na práci externích redaktorů na webu a podobně. A třetí člověk je tak napůl člověk pro marketing a napůl člověk pro obchod, který se stará vlastně o obchodní partnery a takový servis přímo jim, protože my máme to, řekněme, obchodně marketingový oddělení spojený v jeden celek. Pojďme k hráčům, co hráči, jakým způsobem do toho vtahujete hráče, třeba přijde nový hráč do vašeho klubu, dostává taky, řekněme, nějakou nalejvárnu, co to znamená být Pirátem a jakým způsobem
potom spolupracují? Ne, určitě u hráčů už to není to, co to bývalo, že se vyhýbali prostě jakýmkoliv takovýmhle aktivitám, hledali důvody, proč někam nejít, proč něco neudělat. A myslím, v to je problém nemáme. A myslím, že jsem se jako nesetkal zatím v té novodobí éře s něčím takovým, že by někdo nechtěl a spíš to funguje na takový přátelský bázi, že jim to hodně vysvětlujeme, o co nám jde. Samozřejmě ve smlouvách mají body, který můžeme využít, kdyby náhodou se jim do toho nechtělo, ale já si myslím, že dneska už je to úplně na jiný úrovni. Mohlo by to být ještě lepší, ale to určitě přijde s dobou.